Washing máte... Kurva. Čau, tady washingmaster.cz a vítám vás u dalšího challenge. A dnes si dáme citron challenge. Takže čekejte. Tady to vidíte. Počkejte. Tady to vidíte, co si dáme dneska. To je nějaká sklenička. Zasraná sklenička, posraná sklenička. Tak kolik dáme kapek? Ty král. To bude. To smrdí. Je to kyselý. Fuj. Hnuj. Bleh. Hnus. Velký hnus. Čau. A tady vidíte další mýho kamaráda, z minulého dílu. Kurva, si to musím položit. Teď musí pantofle. Tady vidíte mýho pejska krásnýho. Blinko. Beli, co děláš? Žubu. Králo. To bude. Díva. Čuchni. Král. Tak. Já to netočím. Ne, hlavně ne to nechutní. Čekej. Vidíte. Já už jsem to ukazoval. Nevadí. Jo, a tak běž. Bacha, ne, šlápni na brvu. Můžeš. Je to vidět? Ne. No, dobrý. Tak. A takže já vypiju polovinu, nebo celý, když je to pořád, když je to můj challenge, jo. Já jsem to nazval citron challenge. 2. 2. Ne, znova. Počkej, 10-9 to dáme. 10-9 říkám. No, 1, 2, 3, go. Ne, drž hubu. Takže já to udělám sám, vole. 3. Já to udělám sám, debile. Uděláš to. 10. 10, 9, 8. Ty vole, jíme. 8. Já jsem přestal. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Pičo. Ukaž ksichtek.